V neděli 8. září uspořádalo Sdružení Nevojánek občanské sdružení pro děti a mládež Pohádkový les. Já vás vítám, království plných pohádek. Chcete-li, navštivte naši krásnou, vyzdobenou lesní pohádku. Prosím, vstupte dále. Jak tedy vzniklo toto sdružení a jaký byl průběh Pohádkového lesa? V roce 2010 se v Nevojicích narodilo nebývalé množství dětí. Několik maminek se začalo pravidelně scházet, postupně přibývali další rodiče se svými dětmi. Na pravidelných úterních setkáních v sále kulturního domu se děti vzájemně poznávali a poznávají, učí se od sebe navzájem a rodiče společně sdílí radosti i starosti svých ratolestí. Postupem času přišly maminky k závěru, že půjdou ve své činnosti dál a v květnu 2012 bylo založeno občanské sdružení pro děti a mládež Nevojánek. Mezi různé další aktivity a akce pořádané Nevojánkem patří odpoledne pro děti Pohádkový les. V září loňského roku se uskutečnil první Pohádkový les a v neděli 8. září letošního roku mohli děti i rodiče vstoupit za krásného letního počasí pohádkovou celnicí pod dozorem přísného strážce hranice do pohádky v lese nad Nevojicemi podruhé. Cestou děti pekly s pejskem a kočičkou narozeninový dort, prošli se dinoparkem plným prehistorických zvířat a skrz několik dalších krásných pohádek docestovali zpět na kraj lesa. A jak to už v pohádkách bývá, zazvonil zvonec a pohádky je konec. Po návratu zpět na nevojické výletiště bylo pro děti připraveno velice žádané malování na obličej, soutěže o balónky, ukázky rádiem řízených modelů aut a lodí a dospělí si odpolední čas mohli zpříjemnit občerstvením z udírny. Velká účast a spokojenost dětí i rodičů svědčila o tom, že akce se podařila a nevojický pohádkový les byl minimálně stejně úspěšný jako ten loňský. Výborně, šikulka. Takže kdo? A tady je. Je to Dorotka z naší dědiny. A ty taky. Hříchu. Čerti. A já jsem nepatřím. Hříchu je plno. Kniha hříchu. Řekla jsi. Poslední tvůj hřích. Doroto Máchalová. Na váhu. To je omyl. Na váhu. Propadla peklu. To máte polámaný. To není možný. Děti, pomožte. Jo, dobrý. Tak a tady starší otička, tu dáme kousek dál, tady na ten. Domí. A bude se trefovat. Tak, hezký, pěkný. No, jde to. Tak a pozor. Neboj, já mě razíte. To je velice zajímavá práce, Bobku. Ale děti, víte, k čemu slouží střížka? Určitě víte, k čemu slouží chodník. Co vy na to, děti? Půjdeme na to, pomůžete nám. Můžu? Další. Od kraju. Červeně. Pojď tam. Můžete připojit.
Čau.